Čau lidi, já vás vítám u nového videa. Bude to challenge, je to vlastně první video, bude to challenge, skořicový challenge. Nevím jaký to je, vyzkoušíme to. Tak já si vlastně skočím pro skořici. Nebudeme to držet, nebudu pusit. Počkej, to bude nějaká ryba. Dobrý, tak nejsou to opravdu oči, ale je to hrášek, teda jako hrášek, pomotat na nějakým monstrem. Vypadá to teda dost hnusně. Na dvě? No nevím, kolik se tím bude na cizinci. Jedna by byla málo, no takhle. Nějaký chlupatý, to je to smrdí, jak nevím, to smrdí jak smrdlá ryba, ale jako chodí smrdlá. Ty vole, 3, 2, 1, make noise. Jsem tady, mám tady vodu z kořici. Nevím, jaký to bude. Si dáme takhle. Králo, to je slaný. OK, takže tohle to byly poslední. Psí tyčinky, vole. Já mám psí tyčinky. Babycorn. To bude dobrá. Babycorn je tohle, to je mini kukuřička. Snad tohle bude stačit. Tak jdem na to dobrou chuť. No why not, jo? Kolik to obsahuje masa? Jak si prdal. Protein 40%, čo? Ty potom nechá. Chcete líc malou? No. Jestli to bude to nemejkat. Ty tyčinky není, nebo? To nejde sežrat! OK. Stačky. Ty to znamená tak. Ty vole, to mám... No, těží si, jo. Tak lidi, díky, že jste tohle video viděli, dejte like, koment, dislike, jim to jedno. Pokud se vám video líbilo, budu potěšený, pište do komentářů, můžete různý challenge, vlogy, hrát videa, blbče, hrát hry, budu natáčet. Takže díky, že jste tohle viděli. Snad se vám to líbilo, je to první video, takže jsem takový zakleslej. Takže čus.